Takže vás všechny vítám. Rozhodl jsem se udělat taky jedno video survival v lese, nebo jak to nazvat. Takže jak vidíte, je tady potok v údolíčku malej, což je základ, protože vodu potřebujete na všechno. Zahašení ohně, čaj, jediný zdroj tekutin v lese. Takže se budu táhnout, tak si nemůžete 10 litrů minerálek. Je to strašně těžký potom. Jak vidíte, tak je taky důležitá věc mít si kde odpočnout, protože je dobré třeba u takovéto spadlého kmene, kde si můžete lehnout, tak jak vám teďka ukážu. Což je velmi jednoduché, prostě si lehnete a máte prostě odpočinek. Zajiště nemusíte dělat žádnou postel, žádnou podestýlku, což je úplně perfektní, protože vlastně jste jaksi furt nějak unavení, furt jste na nohách. To další věc, což je oheň. V mém případě jsem si vybral čistě malý ohýnek v dřívkovém vařiči, což v podstatě stačí úplně na všechno. Děláte v tom čaj, klobásku si na tom opečete, chleba si na tom opečete. Teďka zrovna na tom suším už jenom klacky a udím chléb, protože už je po žeranici. No, tak je důležité si vybrat místo, kde nikdo nechodí, protože to by na vás koukali jak na opici v akvárku. Tady je prostě klídek. Jeseníky prostě jsou na tohle úplně dělaný. No. Vidíte, tady mám ten svůj bordel. Už je všechno zbalený, takže už vám neukážu svůj brloch. Používám Goratexový obal na spacák, který v podstatě stojí jenom 17 stovek, nepotřebujete ani stán. A můžete ho používat i v dešti, v zimě. Tomu obyčejnou karimatku, která váží pár deka, Eva, která by neměla promoknout, nasát vodu, když teďka už je stará, tak ona nasává trochu vlhkosti, ale v tom Goratexovém obalu na spacák tam nic nenasaje, protože on je nepromokavý. No, baťoch jsem si vybral teďka menší, protože jsem šel jenom na jednu noc. Jinak tahám krusnu velkou, 85 litrovou, protože jak si mám furt hlad, a když jdu třeba na týden, tak beru tak 5 kg jídla, hlavně masa. Takže nakonec táhnu takových 20 kg sebou. No, oblečení hlavně musíte mít v takových igelitových sáčcích, stačí tenkých odpadkových igelitkách, aby prostě když začne pršet nebo bude mokrý sníh nebo něco, cokoliv se může stát, tak aby vám hlavně nezvlhlo oblečení, spacák, takže všechno poctivě zabalit, to je základ. Nějak vybavení, samozřejmě nůž, tady mám zálesáckou legendu Mora Knife za 1000 korun a úplně si ho nemůžu vynachválit, švédská ocel, kalena, nemusíte brousit, je to furt ostrý. A jsem se teďka řízl, takže ostrý to je. Perfektní nůž, drží v ruce, takže i na obranu. No, potkal jsem, cestou jsem asi 5 divočáků, co se krmili na řepě u posedu. No, jsem je trochu vystrašil. Nevrle na mě vrčeli, ale nezalek jsem se a prošel jsem kolem nich. Takže chce to i trochu kuráž do toho lesa, která se vybuduje tak nějak časem. Jako, kdyby šel po třetí do lesa, tak bych utek. Kdyby viděl divočáky a šel bych radši zpátky někam, obešel si je. Tak člověk musí vědět, co si může dovolit. No. Jako zvěř si myslím, že není to, co člověka může zničit.
V podstatě v lese si může zlomit nohu, no. Což si může zlomit všude. Akorát, že tady není nikdo, není to ani signál. Takže je to samozřejmě taky nebezpečný. No, já chodím na čundry většinou sám, protože sehnat někoho, kdo má vždycky čas. Když mám čas já, budu chodit třeba i v zimě na čundry, je dost těžké. Navíc to musí být ještě člověk, který mi vyhovuje. Nějaký taky ty frajerky to úplně nesnáším. Plnou hubu řečí, pak stejně nejdu. Takže je to... No, mě to nevadí. Ne, že bych byl zrovna samotář, ale člověk si to aspoň utřídí myšlenky, nasaje tu energii přírody, což je taky potřeba pro řešení každodenních problémů. Trochu to vysmrádne prostě. Jak vidíte, je tu krásně dneska. Teplota ideální, takový 20 stupňů. Je tu krásný klid, akorát tu občas houkají nějaký ptáci. Šelestí tu nějaký zajíci. Lišky koukají vždycky v noci. Se jim to zableskne v očích, to světlo z čelovky. Jo, to jsem hlavně chtěl říct. Čelovku hlavně potřebujete. Raději dvě, kdyby vám jedna vyplivla. Rozhodně není moc dobré nosit obyčejnou baterku, protože v ruce potřebujete mít volné hlavně. A navíc čelovka, posvítíte si tam, kam zrovna chcete, hodíte pohled. Takže nemusíte ani nějak mířit. Jinak k tomu vybavení, což už jsem v podstatě řekl, takže spacák, karimatka, Goratexový obal na spacák. Pro jistotu sebou nosím ještě aluminiový PVC igelit, což je možná tak dobrý, kdyby pršelo nějak úplně fest, abych ten Goratexový obal na spacák. Ještě jsem to neskoušel v silném dešti. No, nevím. Pro jistotu je to taková malá krabička, ten igelit. Dá se to koupit v lékárně. Takže to nezabere ani místo a přitom to před deštěm úplně perfektně zachrání. Hodí se to prostě, kdyby začalo hodně rychle pršet, tak člověk vybalí jenom ten igelit a hodí to prostě tady na všechen ten bordel. Nemusí to nějak pracně schovávat do pytlů igelitových. Což vidíte, tady je igelitový pytel. Je dobré se mu nosit taky 120 litrové, 2 pytle, jeden na boty, jeden na baťoch. Nejlépe ještě jeden 250 litrový, kde při nejhorším všechno naházíte a zmizíte, kdyby šlo do tují a Hornbachu nějaký pevnej. Jinak jídlo, každý podle chutí, nejlepší asi na vaření rýže. Ta nezabere moc místa, místa ani moc neváží. Voda se vezme z potoka, pořádně se to uvaří, třeba s medvědím česnekem a se sádlem. Máte perfektní oběd za pár korun. Přitom to nezabere místo v tom baťohu. No, pokud se vám nechce vařit, tak hůd klobásky, chleba, tak jak já. Tak se nosím ještě alobal, je perfektní třeba buček si koupit, udělat si v alobalu buček, dát si tam medvědí česnek, cibulu, koření. Je to potom prostě perfektní s tou šťávou. Když se to udělá ve vlastní šťávě, se to upeče. Mám zkušenosti, že to opravdu bylo dobré, co jsem zkoušel naposled. Už jste v takovém údolíčku, kde je všechno strmé, jsou tady různé poházené klády, tak ani moc zvěř sem nechodí, divočáci. Sem to asi nechce přelízat, šplhat tady do toho. Takže je dobré si najít místo, kde zvěř moc nechodí. Tady jedna taková stezka, kde asi pobíhá zvěř. Ráno mě tu probudila nějaká srnka, nebo co to bylo. Nejspíš běžela tady po té pěšince, ale už jsem nějaký otrlý, mě už to ani nezbudí. Nebo ráno už něco slyšíme, zase usnu. Zvěř většinou člověka nenapadne. Takový divočáci se klidí.
nestojí o problémy. Že samozřejmě sílu mají větší. Člověka by roztrhali, kdyby chtěli. Ale zase nemají důvod. A když kdyby měli sebou nějaké salátka, fakt by se nějak brutálně lekli. A to se mi ještě nestalo naštěstí, musím zaklepat teda. To spíš asi takový raněný divoký prase. Když už mu jde o život, tomu nic jiného ani nezbývá. Tak tady je možná nebezpečné tady ty málem spadlé kmeny, které při nějaké bouřce, kdyby byla, to by mohly spadnout úplně, takže se dívat nad sebe, jestli nemáte nějaký zhnilý strom, aby na vás nespadl. Jak vidíte, dřeva je tu plno, takže pro oheň je to ideální. Navíc je vlhko, takže ani hned tak něco nechytne, může to udělat i větší oheň. Ale pak ho samozřejmě pořádně zalit. Je dobré potom mít černé svědomí. Jež to by asi nic nechytlo jako to. A když to suché listí, kdyby bylo fakt sucho, tak to bych asi měl strach. To bych dělal malý oheň a hned z začátku bych to dokola toho ohně pořádně polil. A tak bych se díval, jestli náhodou něco někde nehoří. Mít po ruce hlavně aspoň 2 litrovou láhev s vodou. Jak vidíte, stále suším klacky, které pak strčím do toho vaříče. Pomalu to tam uhořívá. Je to velká úspora dřeva, ohřejete tak 3 litry čaje z hrstí prostě nějakých klacků, pokud možno co nejvíc suchých. A je to trochu drbačka, to zase do toho strkat, no, foukat do toho. No a se samozřejmě koupit pro pan butanova láhev hořák. Ale už to není tak zálesácký, je to už takový moc moderní pro moje nějaké představy o tom, co ještě zálesácké. No. Tak to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Takže doufám, že se vám moje video aspoň trochu líbilo. Je to moje první video. Já jsem se nudil, tak jsem si říkal, udělám si video, aspoň dám to na YouTube. Po vzoru nějakých mojich vzorů. No, tak já se s vámi loučím. Ahoj.